Čau, já jsem Aleš a máme tady další shrnutí za uplynulý měsíc. Jo a mimochodem, šťastný nový rok. Rocket League scéna pořád zažívá takový off-season. Nehrají se žádné velké turnaje, všichni odpočívají a čekají na další rok. Naši rakeťáci se tohoto taky drží, až na pár vyhraných turnajů od Grunexu. Na našem YouTube kanále také vyšlo Top Moments video, tak se nezapomeňte podívat. 11. prosince si naši lolkaři zahráli měsíční finále Go for LOL. Tam se jim po výhře nad týmem E2G a Public Enemy Academy podařilo dostat do finále, kde na ně čekal srbský tým Instinct. Proti těm jsme nejdříve vyhráli první hru, ale ve druhé hře nás Srbové dokázali vyřadit během 25 minut a čekala nás třetí hra, která trvala hodně slušných 40 minut, než se rozhodlo o vítězi. Bohužel jsme to ale nebyli my, takže jsme si museli vystačit s druhým místem, který nám přinesl slušných 200 euro. Každopádně to, na co jsme všichni nejvíce čekali, se konalo až o několik dní později. To se totiž konalo Hitpoint Finals 13 ve Svitavách a my jsme byli jeho součástí. Tam na nás v semifinále čekala eSuba, momentální tuzemská jednička. Proti těm jsme si mimo Hitpoint ligu zahráli naposledy ve finále MČR, kde jsme dostali výprask. Chtěli jsme eSubu fakt porazit a proto jsme ještě před zápasem vyrazili do Brna do PG Cyber Café na bootcamp, kde jsme si zahráli několik skrimů. Konec konců času jsme měli dost, protože díky CSGO nastal solidní delay a proti eSubě jsme si zahráli až okolo půlnoci, když už kluci byli poměrně unavení. Early game v první hře ovládla modrá krev, zapečetila si to získáním 2 draků, Rift Heralda a napušováním všech linek. Potom už jen pomalu dotahovala a po 28. minutě jsme prohrávali 0-1. Na druhou hru jsme napikovali úplně tu samou kompozici s výjimkou supporta, kde se místo Morgany rozhodl Rufus vzít Miss Fortune. Tak či tak, druhá hra byla úplně o tom samém co první hra. eSuba získala 3 draky, Rift Heralda, Barona a kontrolu nad linkama. A tímto nás eSuba poslala do boje o 3. místo. Tam jsme se potkali s Herdinem a jeho Play with Soul. První větší fight proběhl až někdy okolo 18. minuty, kdy se nám podařilo vzít 2 killy, 2 turety a Infernal Drake. V tu chvíli se poprvé začal ukazovat náznak nějakého toho gold leadu. Ten se postupně jen zvyšoval. Ve 28. minutě jsme získali Barona a od té doby jen dotahovali. Dotáhnout se nám to taky podařilo a byli jsme ve vedení. Odsavírá docela až moc brzo, Gornial padá, Garci získá první kill, Rufus tam vytváří neuvěřitelnou frontline, Herdin padá, taktéž to je double kill pro Tristánu, sice tady alespoň získává. A tady Orno! Tady přichází už Morče, stejně tak jako Orno, a to je ace pro Extatus. Jak bys hodnotil tuhle vyhranou hru? Tuhle vyhranou hru bych hodnotil docela záporně, protože jsme neukončili do 20. minuty s takovým leadem. Druhá hra začala stejně pozitivně. V prvních 10 minutách jsme si dokázali vzít draka a 3 turety. V té době už jsme vyhrávali o 5000 goldů. První inhibitor Play with Soul padl v hodně slušné 12. minutě. Po pár následujících teamfightech jsme ve 22. minutě hru ukončili a ukořistili na Hitpoint Finals 3. místo. Děkujeme Hitpointu za skvělou akci a vám fanouškům za veškerou vaši podporu. A teď trochu smutnější zpráva. Hned po finals naší LOL sestavu opustil trenér Zizou. Reprezentoval nás celý rok a my mu za tohle děkujeme a přejeme hodně štěstí do budoucna. A to nejen ve hře. Naši CSkaři měli v době Hitpoint Finals hrát v Americe. A to ESEA Global Challenge. Jak ale určitě víte, nastala trochu změna. Na začátku prosince jsme se dozvěděli, že se turnaj přesouvá, a to z poloviny prosince na začátek ledna. A z Los Angeles do New Yorku. Museli jsme tedy celý měsíc strávit odehráním různých online turnajů, kvalifikací a taky jsme potřebovali se pořádně sehrát s Ketuborem. Jeden z turnajů, kterého jsme se během měsíce účastnili, byl Mother Russia turnaj. Tam jsme na začátku prosince odehráli zápas proti týmu Vexed ve čtvrtfinále Winners Bracketu. Proti těm jsme měli hrát Inferno, Mirage a Train. Na první mapě jsme začínali za CT stranu, kde se nám podařilo vyhrát pistolky a začali jsme si budovat náskok. Věci následně ale začaly být víc komplikované. Vex začali dotahovat a polovina skončila 9-6 v náš prospěch. Pomohlo nám, že druhé pistolky jsme taky dokázali vyhrát.
Posunuli jsme se na skóre 12-6, odkud jsme to dotáhli do vítězství. O druhé mapě, kterou byla Mirage, se nemusíme ani bavit. Předvedli jsme čistou hru, každý trefoval svoje střely a hra za teroristy skončila 16-1. Další zápas jsme odehráli proti Ego Gaming. A všichni víme, jak napínavé bývají zápasy proti tomuto polskému týmu. Ačkoliv první mapa zrovna napínavá nebyla. Poláci nás smazali ze serveru, vzali si první mapu v poměru 16-6 a pokračovalo se na Mirage, která už vypadala líp. Teda ze začátku ne, protože první 3 kola vzali Poláci, ale celkově jo. Konec konců, 3 kola byly téměř všechno, co Poláci do konce poloviny zvládli, protože polovina skončila 11-4 v náš prospěch. Ovšem Graby to nevzdal, rozdal nám 4 hlavy v druhém pistolkovém kole a tada, máme tu skóre 11-7. Opět zcela otevřený zápas. Tohle byl zároveň bod, kdy Ego nasedli na koně a nešlo je už moc zastavit, i když jsme se pokusili. Prohráli jsme Mirage 16-14 a měli jsme poslední šanci se udržet v turnaji. Čekal nás zápas v lower bracketu proti Envious Academy. Proti Francouzům jsme si zahráli tentokrát jen BO1 zápas a Cobblestone. Tam to v jednu chvíli vypadalo špatně, protože francouzská strana se dokopala k 10 bodům v první polovině. Naštěstí druhé pistolky šly pro nás a to nás posadilo zpátky do hry. Aspoň teda na chvíli, protože po dalších 2 vyhraných kolech nastal full buy ze strany Francouzů a ten nás zase posadil. Prohrávali jsme 13-8, když najednou Questone rozdal 3 killy na B-siteu a vyhrál nám kolo. Comeback mohl začít a byl to opět Questone, který zasáhl a zandal 4 killy. Comeback se nám nakonec povedl a po výhře 16-14 jsme se posunuli dál v losers bracketu. Tentokrát jsme hráli finále celého bracketu a na protější straně stáli Němci z Alternate Attacks. Hrálo se opět formátem BO1, tentokrát Train a musím vám říct, ta hra byla přinejmenším ze začátku fakt otřesná. Jako bychom do tohoto zápasu přišli zrovna z postele, náš start byl otřesný a ocitli jsme se v situaci, kdy jsme prohrávali 12-1 a museli jsme celou hru obrátit a vyhrát, abychom si vzali aspoň něco z prize poolu a umístili se v top 3. Polovinu se nám ještě podařilo dotáhnout za counterteroristy na ne tak otřesný výsledek 12-3 a byla to naše teroristická strana, která musela rozhodnout. Zpočátku se comeback víc než dařil a za teroristy jsme se pomalu vraceli do hry. V jednu chvíli bylo skóre dokonce 13-14, což je působivé, když vezmeme v úvahu, kde jsme se nacházeli zhruba před 20 minutami. Bohužel v tomto kole ale naše naděje zmizely, když Stefan dal 3 killy při našem pokusu o získání A-siteu a s pomocí Sirsona tohle kolo vzali pro německou stranu. Ani další kolo se nám vyhrát nepodařilo. Prohráli jsme 16-13 a v turnaji skončili na 4. místě. Kromě Mother Russia turnaje jsme odehráli kvalifikaci na CS Summit 2, prestižní americký LAN event o $150 000 a s Tier 1 účastí. Tam jsme se ve skupině nejdříve utkali proti Valiants, kteří dříve vystupovali pod Binary Dragons, naše věčná kletba. Proti těm jsme tentokrát nezvykle uhráli alespoň jednu mapu, ale Hunter, bratranec slavného Nika z Face Clan, byl na nás až příliš. Po vyhrané Mirage následoval Nuke, kde nás kluci slušně přehráli a nic jiného se nedělo ani na trainu. Tahle prohra znamenala, že si zahrajeme zápas o udržení v turnaji proti Alternate Attacks. Ti nás nejdříve porazili na overpassu, ale my jsme si to nenechali líbit. I přesto, že ve druhé mapě jsme měli úplně příšerný start, kde se Němci dostali do vedení 10-1. Jsme se oklepali a v polovině měli alespoň 4 body. Od té doby to šlo ovšem jen a jen líp. Vyhráli jsme pistolky, což nám zařídilo skóre 11-7, které už vypadalo o něco příznivěji. A potom jsme šli jen dál. Bylo to 13-11 pro nás, kdy se podařilo Němcům vyhrát první kolo za celou druhou polovinu. Po zbytek mapy se jednalo o velmi fešný a těsný Counter-Strike, který se ukončil až v prodloužení, kde se nám podařilo vyhrát. Třetí a rozhodující mapa už pro nás nebyla tak velký problém. V polovině jsme prohrávali 6-9 za CT, ale už jsme toho měli všichni dost a předvedli jsme absolutně čistou teroristickou stranu, během které jsme nestratili ani kolo a vyhráli 16-9. Tak jsme se posunuli do rozhodujícího zápasu o to, kdo půjde ze skupin, buď my, anebo Sprout, mix bývalých hráčů Penty a Mouse. Na papíře tenhle zápas vypadal víc než zajímavě, ale ve skutečnosti tahle hra zas tak zajímavá nebyla.
Po první vyhrané mapě, kterou byla Mirage a která byla z naší strany zahraná naprosto čistě, nadešel čas na Catch, naší ne tak slavnou mapu. Ani tam se ale nepodařilo převážně německému týmu dostat do hry a po 28 kolech jsme vyhráli 16-12, čím jsme se posunuli do playoff, kde jsme ze všech týmů museli dostat zrovna Ego. Tentokrát se ovšem nejednalo o tak jednoznačný utkání. První mapa byla Mirage a jak všichni víme, to je mapa, na které se nám daří. Bohužel ale, nebýt opět špatného startu z naší strany, možná bychom na tom mohli být i líp. Ego pozbírali 6-0, než jsme začali něco dělat a polovina tak skončila 9-6 s námi na counterteroristické straně. Chvíli to vypadalo hodně nadějně. Bylo to 13-14, ale poté už to Poláci ukončili a Mirage jsme prohráli 16-13. Druhá mapa byla Cobblestone, kde se nám vedlo o něco lépe. První polovinu za teroristy jsme vyhráli 10-5 a za protější stranu se nám podařilo prohrát pouze o jedno kolo. Posunuli jsme se na mapu s číslem 3, Catch. Tam se celkově jednalo o velmi vyrovnaný zápas, což víceméně potvrzuje i fakt, že zápas trval skoro hodinu a rozhodl až overtime. Bohužel ale ve prospěch Poláků, kteří nás tímto vyřadili z kvalifikace. Tak jo, to už by bylo za uplynulý měsíc úplně všechno. Kluci z CSGO sekce hrajou už 4. ledna v New Yorku, tak jim nezapomeňte držet palce. A my už se uvidíme příští měsíc. Do té doby se mějte hezky a čau.